Slovácku dneska vítězství nad Vítkovicemi 2-1, ty se postaral oba góly, ale o výhru se zasloužil celý tým, souhlasíš? Jo, určitě, byl to těžký zápas a oni dobře do toho zápasu vstoupili a měli tlak, tam jsme to přečkali a myslím si, že potom po těch prvních 10 minutách jsme odehráli dobrý zápas a Furšino to vzadu zavřela pro nás velmi důležitý 3 body. Jak stěžejní byl výkon Dominika Furcha, který vychytal 40 střel? Určitě, tak říkám, zavřel to, měl tam parádní zákroky, podržel nás a když jsme třeba někde propadli, tak jsme věděli, že on tam je a že to prostě chytí, takže klobouk dolů před ním dneska. Ty ses poprvé prosadil před domácím publikem a to hned dvakrát, tak jak jsi užil ty dvě trefy a následné ovace publika? Jo, bylo to konečně tam padlo, těch gólů jsem zatím moc nedal a nějaký šanci jsem měl a nepadalo to tam, takže jsem rád, že dneska padly dva a je to hezký po té dlouhé době si to konečně užít před těma divákama a bylo to super. Po třetí v řadě jste skolili aktuálního lídra tabulky, tak cítíte větší motivaci proti těm silnějším celkům? Tak určitě hlavně to ukazuje to, že ta síla v tom týmu prostě je, že můžeme hrát s každým a říkám, odehráli jsme teďka poslední zápasy, hrajeme podle mě velmi dobře, získali jsme body a musíme na to navázat v pátek na Spartě.